To je tvá pýcha, co tě budí. Tvá pyšná moc, co neuměla kleknout před ničím. A vyslála se ve zdejším trestu. Slyšel jsem to už stokrát. Ten, kdo ti na světě nejbližší, bude se proto trápit nicotou a chřadnou. Desknout rýzí. Ne, to ne. Nikdo jí nepomůže. Jen lidská pokora. A ty nejsi mocen. Neboj se, já tě uchráním. Podej se všechny krásnější. Celý svět před tebou padne na kolena. Budeš se smát. Ne, ne. Pšt. To se ti jenom něco zdá. Já jsem tady. Jsem u tebe. Taková záře. Taková hrozná záře. Že mi nevypálila oči, tak to bolelo. Jakoby hořelo. Hořelo? Kde? Tam. Na Duhové hoře. Stát na prahu světa. Nač ti hledat štěstí? Nač ti ptát se mraků, kdy se dají vlet? Jdi. A sám si vyber kameníčko cesty. Jdi a sám si vyber před sebou ten svět. Jseš větší než já. Ach, to je dobře, to jsem rád, že jsi na mě vzpomněl. Máš to teď horší, viď? Bez státy, no. Ale trochu teď chodím po světě. Vždyť já jsem se většině motal jenom kolem chalupy. No a teď jsem dneska tady, zítra tam. Jako bych se naučil lítat. Copak, ty nemáš žádnou práci? Práci? Jo, já mám práci nad hlavu. Týden jsem byl na výpomoc u sedláka, pak jsem byl na panském u koní a nakonec u hajnýho v mokrém údolí. Neboj se, táta mě naučil všecko. Nekřič. No, kníže pán to nemá rád, víš? Pojď sedneme si tamhle do altánku, ano? Ale ne, pomůžu ti. Na kytičky asi potrpím. Oh. Táta mě naučil všecky. Teda, ty venkovský. No, tyhle zahradní moc ne. No, tak vidíš. Poslechni, Adame, nechtěl bys něco stálýho tady na zámku? By se třeba něco našlo, víš? Devatero podělku desátá bída. Kde pak, strejčku, to až si něco sám najdu. Něco užitečného.
Je tady hezky. Ale už si to vůbec nepamatuju. To jsem byl ještě kluk, že jo, když jsem tu byl naposled. Je, tam to je Višňovka, že jo? Jo. Jo, a tam nad ní, ten vysoký kopec, to je Duhová hora. Čarovná Duhová hora. Poslouchej, Adame, teďka potichu, potichu, ano. Komorná přivezla komtesu Adélku a ta má ráda ticho. Kdo to je? Ona nemůže chodit? Ale ano, ano. Běhala jako po větří a teď už několik let je jako bez života. Ale s tou jsem si přece tenkrát hrál. Houpali jsme se na houpačce a pálili jsme kolopolonce. No, Adame, tiše, tiše. Páničko, ta je krásná. Má tvář jako ze svatýho obrázku. No, vidíš, a celý den se neusměje a nechce se jí nic ani chodit, ani mluvit, ani nic. Jenom pořád sedí a na sluníčku a kouká do nebes. No, mraky zajímají víc než lidi. Možná kdyby, anebo já... Nedívej, nedívej se tam, nedívej. Kníže to nevidí rád, když ji pořád okukujeme. Tady bylo nobel panáčku. Courali se jako procesí, zpívali, řečnili, léky vařili, ale nikde nic. A pak zase turnaje, plesy, loutnový koncerty a depa. Je mi líto. Vidíš, tohle bych chtěl zrovna umět. Někomu pomoct, něco si vymyslet. Na světě je takových věcí, no a člověk přece... Ty jsi úplně potátový, celý potátový. Ten taky radši lítal po nebi, než po zemi. Já jsem mu vždycky říkal... Přehoří, pán tě volá. Ano, ano, já už běžím. Poslouchej, uhrabni tamhle ten záhonek. No, jo, hrabičky jsou tam vzadu, za altánkem. Proč mi stojíš ve slunci? Odpust, to jsem nechtěl. Synovi, kdo pak jsi? Kdysi jsme si spolu hrávali v zahradě. Jsem Adam, Řehořův synovec. Adam? Jo, naše jména začínají stejně. Houpali jsme se na houpačce a pálili jsme kolopolouce. To už je dávno. Nevím z toho nic. Je prý ti smutno. Smutno? Kdo pak ví? Nic se mi nechce. Koukat po světě. Mluvit. Ani smát. A plakat taky ne? Plakat? Já jsem snad ještě nikdy v životě neplakala. Ani nevím proč. To je divný. Jen tak sedíš? Díváš se po mracích, co na nich máš? A co tady? Samé poklony a cukrování. Nechcete se projet na koni, komteso? Nechcete si zatančit, komteso? Všechno jak na klíček. Nechce se mi nic. Už si asi všecko měla, všecko viděla. Musel by přijít nějaký zázrak. A ty umíš nějaké zázraky? Já? No, to ne. Ale kdybych ti mohl pomoct, svedl bych třeba i nějaký zázrak. To už jich říkalo. Já nejsem žádný mluvka, já to myslím doopravdy. Co takhle nějakou bylinku? Znám ji všecky nazpaměť. Ráno bych se po nějaké podíval. Proboha, Adame, co to děláš? Odpuste, slečno komteso. Pojď, pojď. On to tady nezná, víte? Promiňte, prosím. Tak to zkus, když si tak věříš. Ano, já brzy přijdu. Adame, to si neměl. Kníže pán si to nepřeje.
Chceš mi pomoct? To ne. Myslel jsem, že... Však se neboj, ona přijde. A vy nadá mi, než stačím pozdravit. Je taková divná. Něco se jí muselo stát. Něco smutného. Adame. To lidi taky říkají. Já o tom sama nic nevím, jsem tady teprve druhý rok, ale dřív prý se smála od rána do večera. A co? Někdo jí ublížil, nebo co se stalo? Lidi toho napovídají, hlavně o pánovi. Byl na ní zlej. A kdepak? Tu měl jako v bavlnce. Ale lidem v kraji nestrpěl nic. Všecko, čemu dřív věřili, zakázal. A věřit museli jenom jemu. No a za to pak prý přišla ta odplata. Jaká odplata? Tak už se objevil ten zázrak? To ne, ale našel jsem pro tebe pár bylinek. Podívej, kdyby ti z nich uvařili čaj. Měla jsem léků. Všechny jsem vyhodila. A tohle je nějaký plevel, ne? Jsi krásná. Máš oči jako tůně. Tahle bílá, to je myší ocásek. Děláš si legraci? Ne, a taky jí říkají husí jazyčky nebo zaječí chleba. Ty si to všechno vymýšlíš, abys mě rozveselil, viď? To ne. To všechno je pravda, Adélko. Teda odpusť. Chtěl jsem říct komteso. Adélko. Nikdo už mi tak neříká. Ani tatínek. A stejně to není hezké jméno. Nejkrásnější na světě. Teda mně se líbí. Až bolí oči od toho slunce. A přitom jako by byla tma. To se ti jenom zdá. To tě něco trápí. No a třeba jsi narozená v takovým stejskavým znamení. Já? Chceš, já to uhádnu. Ty jsi se narodila někdy v létě. V červnu nebo v červenci. Jak to víš? To já poznám. Ty jsi vračím znamení. A co ještě vidíš? Co? Že jsi samej strach a samej stesk? A že by si se toho chtěla mermo mocí zbavit? Páničku, já bych se takhle díval třeba celý život. Co pak? Co je to tady? Odpusťte jasnosti. Já jsem Adam. A, zahradníku synovec. Slyšel jsem, že jsi tady. Co pak bys si spřál? Já... Přinesl jsem komtese léčivý bylinky. Ty si zase nech. O babské mlíčí tady nikdo nestojí. Já si je nechám. Zkusím z nich ten čaj. Jak chceš, Seruško. Co pak, lesníku? Zdržíš se ještě dlouho? Jen pár dní jasnosti. Jen jsem chtěl... Tak běž a věřit Řehořovi, ať si pospíší s tou výzdobou. Pojď, Seruško. Tvůj pokoj bude dnes plný orchidej. Adélko, přišel jsem se rozloučit. Ty odcházíš? Musím. Pan kníže už nerad vidí, že jsem často při tobě. A Řehoř mi to taky vyčítá. Ale neboj se. Já se vrátím. A co ten zázrak? Projdu třeba celý svět a najdu něco, co ti udělá radost. Sliby. Planá slovíčka. Těch už jsem slyšela. Ať se propadnu, jestli to nedokážu.
To je křišťálový kámen. Našel jsem ho pod Duhovou horou. Je to nejčistší ze všech křeminových kamenů. A patří tvýmu znamení. A k čemu mi bude? Bude tě chránit. Bude to tvůj talisman. Tvůj šťastný kámen. Ceruško, chystej se na slavnost. Muzikanti už přijeli a hosté se sjíždějí ze všech stran. Aby jim všechny struny popraskaly a kočáry zlámaly kola. Co pak ty tady, Madíku? Myslel jsem, že už si dávno pryč. Právě odcházím jasnosti. Ano. Přišel jsem se rozloučit s komtesou. Ano, to je dobře. Co pak to máš? Ten jsem dostala od Adama. Ukaž. Je to křišťál jasnosti. Komtesčin šťastný kámen. Ale dej už s tím pokoj, mládenče. Byliny, zaříkadla, kamení. Tyhle ty čáry máry, to je pro venkovský dušičky. Ty asi ještě věříš na zázraky, viď? Pověry a začarované obrázky. Odpusťte. Nechtěl jsem urazit. Ne, to je v pořádku. Přejeme ti šťastnou cestu, mládenče. Děkuju. A nashledanou. Pojďme se, Ruško. Lehko přísahá se, lehko se co slíbí. Tíž je ztratit toho, kdo o slibu ví. Hleď ty mraky v dálce, mlčí jako ryby. Jdi a optej se jich, třeba promluví. Ale tak mě napadlo, jestli tu není něco jinačího, než tam dole. Sem nikdo nechodí. Tady jsi na Duhový hoře. A co? To se sem nesmí? Co pak ta duha tady přebývá, nebo co? Paní duha. Cože? Ona opravdu nějaká je. I kdyby byla, stejně ji neuvidíš. Tam nahoře je mlha ještě větší než tady. Neuvidíš nic. No, takže jsem sem asi lezl zbytečně. A hádanky! Znáš? Hádanky? Jaký hádanky? No třeba takováhle. Sedí pana na pařízku, drží pejska na řetízku. Co je to? No, sedí pana, co by to? Ja? Počkej, ja? Jahoda! Taky je lehká. Když ti dám těší, neuhádneš nic. Chceš. Víte co, nejsem tady nikomu pro legrácky. A musím jít. Podívám se tam nahoru. Jaký pak legrácky? Myslíš si, že ti to říkám jen tak? Tady jsi na Duhový hoře, holečku. Jo, to už jste říkal. Jo. Ale neřekl jsem ti o tom, že už tady sloužím přes 30 let. A že musím vědět o každým, kdo se hrne nahoru. Duhová hora je jediná na světě. Co pak říkám, že není? Ale k čemu mi to bude? Jestli je tam nahoře ještě větší mlíko než tady, neuvidím si ani na špičky vod. To máš pravdu. Ale kdyby ti tam nahoře
Byla dlouhá chvíle, přemýšlej o týhle hádance. Aby do toho... V lese se to narodilo, doma se to přistrojilo a v rukou to pláče. Cože? Co je to za nesmysl? No tak nahoře už asi jsem. Ale jako bych spadl do šlehaný smetany. Pro pána, snad do ničeho nevrazím. Ten dřevorubec měl pravdu. Ale měl mi dát spíš lucernu, než ty svoje pomatený hádanky. Jak to říkal? V lese se to narodilo, doma se to přistrojilo a v rukou to pláče. No to je teda... Herdek, no jo, teď je to jasný. Housle, skřipky, to se ví. Pro pánička, ona to byla kouzelná hádanka. Takovej krásnej sad. A to světlo, až bolí oči. Jako by to tu někdo polil horkým stříbrem. Neboj se, brzy si zvykneš. Cože? Je dobrý den, stařenko. Vy tady ostáváte. Ano, já jsem tu doma. Ale co tu děláš ty? Že bys tak mladý chtěl už do nebe. Ale ne, mně je na zemi docela dobře. Jen bych rád našel něco, co by lidem udělalo radost. Hlavně těm smutným. Tady je krásně. Tak čisto. A ty stromy. To je nádhera. Co to je, stařenko? To je modrý duhový strom. Modrý duhový strom? Ale to pak znamená, že... Ano. Vy jste paní duha, vidíte? Odpusťte, já neměl ani tušení. Paní, vy jste asi jediná, kdo by mi mohl pomoct. Já? Jak ty víš, co bych mohla? Tam dole je jedna panenka. Je krásná, ale jako tělo bez duše. Sedí, kouká se do oblaka, nic jí nechce. Tak rád bych jí chtěl udělat nějakou velkou radost. Chceš jí snést modré z nebe? Je to jo? Myslíte, že by to šlo? Nešlo, chlapče. Z modrého oblaku by ti na zemi zbyla jen voda. A ta by tu tvoji sotva potěšila. Ona není moje. Ona je urozená. Ale ty bys si chtěl probudit k životu, viď? Ale jak? Poraďte mi, paní. Nevím, chlapče. Dívčí trápení je mi už cizí. Zkus zeptat se nebeských pradlen. To jsou ještě mladice. Nebeský pradleny. To jako perou nebeský prádlo, jo? Nesměj se. I oblaka se přes den potrhají a ušpiní. Jsou tady o tři kopce nade mnou, ty pradleny. Ale nebude to k ním žádná procházka. To mi věř. A to je mi jedno, půjdu hned. Děkuju. Počkej. Musíš si odpočinout. Musíš se najíst. A něco bych ti měla dát na cestu. Ale to ne, já nic nepotřebuju. Leda, kdybych si trochu nějaký ty čistotní barvičky mohl vzít sebou, aby se mi oči na tu cestu rozsvítily. Proč pak ne? A kterou bys tak rád? Červenou. Červenou mám ze všech nejradši. A kdykoliv budeš chtít,
Vem ten list do dlaně a pevně ho stiskni. Ukápne ti čistotná purpurová slza. Ale jenom tady u nás nahoře, na zemi to neplatí. Děkuju, paní. A teď si běž, kam žádáš. Podívej, škrábe se sem nějaký živáček. Na mou duši, leze do nebe jako štěnice. Tak toho pěkně přivítáme. Uděláme mu kouzi šťátko. Nemůžu, běž si pro něj ty. A proč bych pro něj chodil já? Komu vypadnul z ruky? Tobě, hvízdele, tak si běž pro něj sám. A vůbec, já už od samý únavy nemůžu ani na nohy. Ani mě nenapadne a všechno to řeknu pánovi, že dřu jenom já a že mi nechceš pomáhat. Nemůžu vám nějak pomoct? Jsem Adam. Jdu nahoru k nebeským pradlenám. A hele, zabrát. No tak to už máš jenom kousek. Ale musíš sem nahoru, na křídový kopec. Tudyhle, po křídových schodech. Nic to není, jenom několik mrňavých schůdků. Je, a prosím tě, když už seš tam, vezmi nám nahoru ten pytel s ledovým kamením. Ten, co je vedle tebe. Děkuju. My jsme totiž vymetli z nebeských cest a celý se nám to rozsypalo dolů. Rád, už jdu. Schody jsou zrádný, brťava člověčí. Možná, kdyby si se zohol. Kde pak, to by bylo ještě horší. Počkej, co to děláš? Musím si ovázat nohy, jinak tam nevylezu. Pro kamení se potom vrátím. Ale to nesmíš. My ten pytel musíme odevzdat. Nebojte se, v tence se šije jedna, dvě. Co to děláte, nic nevidím. Nametem ti trochu meteličky. Aby ti to tak neklouzalo. Já hlupák, teď mě tam nechtěj pustit. No počkejte mi, pometlové. Jak to jde? Lezeš, lezeš? Už ne, už jsem nahoře. Hej, mladenci, kde jste? Teda to jsou mi věci. Pometla pryč a ledový kamení samá voda. Je v tom nebi těch zázraků zas až nějak moc. Pro poměnku, divoženku, od nebeský.
Pomněnka. Kdo to je? Co tady chceš? A která je ta zamilovaná? Co tu děláš? Je pryč. A moc tu nekřič. Kdyby tě slyšel tatínek, zavře tě v tu ránu do hromového vězení. A nepomůže ti ani sedm blesků. To je tak mocný. Pán mračen a větru. Pán blesků a nebetyčných hor. Ty jsi Sněžinka, viď? Máš oči průsvitný jako voda v horský strouze. Za to ty koukáš jak prosincový povětří. Což o to. Mě bys mohl věšet prádlo. Bílých oblaků je stejně ze všech nejvíc. A mě namáčet popelce a červánky. S těma se nejvíc nadřu. A co mě? Tobě, Pomněnko, budu kropit všecky modrý oblaka a skládat je do košíku. Ty jsi mě poznal? Jak by ne? Máš oči jako chrpový kvítka u nás na zemi. Vzbudili jste mě, dcery moje. Sněženko, Popelko, Pomněnko, co pak to je? To nic, tatínku. To jsme se jen s Popelkou přeli o sivé mráčky. Popelka říká, že patří mě, ale já přece beru jen ty sněhobíle. Jako bych zaslechl lidskou řeč. Lidskou řeč? Ano. Je drzná a křiklává. Bolí od ní nebeské uši. To se jen Sněženka trochu nastydla při kropení. No dobrá. Tak pracujte dál, ale potichu. Byl jsem celou noc na nohou. Zůstaň tam. Teď už nesmíš vén. Tatínek půjde zítra na druhý konec světa, tak nám můžeš pomáhat. Nebojte se, všecko za vás udělám. A jak ti tam dole vůbec říkají? Máš nějaké jméno? Adam. Adam? Adam? Adam. Adam. A Popelce se berou dvakrát. A červánky dokonce třikrát. Prosím tě, nech ho na pokoji. Dělá už to líp než my. Ani nás k tomu nepotřebuje. Ty si tamhle lehnout jako Sněženka. A odpočni si. Ty se na něj pořád koukáš jako do zrcátka. Jako by se mu nedalo nic říct. Nežárlíš ty náhodou, Popelko? Já! Adam je náhodou pašák. Aby mu strejda blesk ručičky pozlatil. Ukaž, Adame, rozvěsíme to spolu. Učiněná pohoda, až se z toho zavírají oči. Jdi si taky odpočinout, Pomněnku. Budu to mít za chvilku. Já jsem na práci zvyklý od malička. Takže tam u vás dole na zemi asi žádný boháč nejsi. Kde pak? Nejvíc mám děr a záplat na kabátě. Ale já jsem s tebou ráda. Někdy sem za námi chodí větrní mládenci z bouřné hůrky. Pomáhají nám, pak tančí. Ale ti jsou jinačí. A mně se žádný z nich nelíbí. Podívej, Popelka už asi taky usnula. Adame, jsi tady u nás rád?
Já nevím. Hlavně, aby mě to tvůj otec neobjevil. Bude mi po tobě smutno, až odejdeš. Ale vždy ty se směješ od rána do večera. Máš oči od toho smíchu jako dvě modrý lucerníčky. Opravdu? Umíš to tak hezky říct. A vůbec, proč by si odcházel? Poprosím tatínka a ty zůstaneš. To nejde, Pomínko. A proč? Budeme spolu prát modrý obláčky. A v neděli se budeme procházet po sněhových horách. A já ti s Beránkou upletu kožíšek. Nebo tam dole někoho máš? To ne. Ale je tam někdo, na koho musím pořád myslet. Tak to si děj. Děj. Slyšíš? Jdi si. Nechci tě už ani vidět. Co je? Co se jí stalo? Pomínko! Tak, a teď to mám. Za chvíli mě odtud vyženou a bude po všem. Adélko, co já tu vlastně dělám? Řekni mi. Proboha, prostě radla. No jo, že mě to nenapadlo dřív? Kde mám ten lupínek? Jestli se tohle, jak se patří, povede. Pak ať mi nebeský pradlenky třeba vyškrábou oči. Noc je pryč jak voda. V červánkové sluji usmály se ze sna sličné pradleny. Nad pomlklou zemí bílé mraky plují. Jak by zahnat chtěli lidské trápení. Já, jestli něco nepotřebujete. Ne, děkuji. Dneska ani nesnídala. Vždyť ona skoro vůbec nejí. Po zámku vloudí jako stín. Kam jde? Ale pro pána, kam by šla, no, tak někam zase o kousek dál. Celý den sedět na jednom místě, já už bych se z toho dávno zbláznil. Jen aby se mi nestratila. Pán by mě asi zabil. Jen se neboj, z parku ti neuteče. Kde je komtesa? Bože, je to ale tady teď služba. Jeden mlčí, druhý křičí. Kde je komtesa? Chtěla se projít jasnosti. Asi tady byla dlouhá chvíle. Dlouhá chvíle. Nebojte se, pane, v parku se jí nemůže nic stát. Už skoro ani nemluví. Skoro si mě nevšimá. Tak kolem, jako by mě ani neviděla. Nemůže za to jasnosti. Něco jí bolí. Ale co pro Boha, co? Vždyť všechno má. Pejvala jako skřívánek, smála se, zpívala. A od té hrozné bouřky tenkrát, jako by jí ušknul strach, jako by jí ta bouře očarovala. Mlč už o tom! Jste všichni jako papi na trhu. Špitáte si o tom po straně a křižujete se. Samý kejkle, zravení a pověry. Odpuste, pane. Kdybych to dovolil, tak byste se šplhali na tu horu po kolenu jako dřív, bouřka. No, ty vaše pověry tenkrát tu bouřku přivolali, ty
vaše zázraky. Odpuste, prosím, ale jaksi nejde mě to do hlavy. Je jako obrázek a přitom... To je ze všeho nejhorší. Jen se takhle dívat, jak se trápí. Kdyby si ji viděl, tak ji vyřič. Co je to? Co myslíte, pane? Ty se slyšíš? Ne, pane. Pojď sem, pojď sem. Poslouchej. A tak to v podzámčí, asi husopasky. Ne. To je Adélka. Cože? Vždyť ona se spí, Řehoři. No jistě, je to ona. To je nádhera. Na mou duši. Zázrak. Ceruško, ty se směješ jako dřív. Tatínku, podívej, on to dokázal. Podívej, ta krása. Proboha, ona snad přišla o rozum. Ale ne, pane, podívejte, tam nad kaplí. Vidíš, taková nádhera. A já mu nevěřila. Já mám takovou radost, tatínku. Ano, to je dobře. Ale o kom to proboha mluvíš? Podívejte jasnosti tam, na tom oblaku. Veliké A. A jako Adélka. Ale jak by se to tam... Na mou duši. A jako Adélka. A jako Adam. Komteso, naše jména začínají stejně. Obláčku, nesmíš mi uletět. Já si tě pěkně složím a dám si tě pod hlavu, aby se mi hezky spalo. Tatínku, to je zázrak. To je Adamův zázrak. Obláčku, on mi uletí. Něco z něj spadlo. Poznáváš ho? Adamův křišťálový kámen. Řehoři, jdi prosím, ať mi osedlají koně. Jak poroučíte, konteso, je celá proměněná, bože, docela se nám uzdraví. Ale ne, to není možné. Počkej, co chceš dělat? Pojedu za ním. Musím. Hned teď. To tě nesmí ani napadnout. Prosím tě, Adélko. Vidíš? A já myslela, že už si zapomněl mé křestní jméno. Adélko. Jste vinni všichni. Všichni. Proto každý z vás dočká se právem nejvyššího trestu. Proč já? Já přece chtěla, aby odešel. Aby šel pryč. Že už ho nechci ani vidět. Najednou. A kdo ho přemlouval, aby se na zem nevracel? Ticho! Naučili jste se hodně mluvit a taky hodně lhát. Takže teď mě poslouchejte. Budete za to všechny tři sloužit 30 dní a 30 nocí bez odpočinku. 30 dní! Každý oblak 100krát v rukou obrátíte. Každou škvínu, každou trhlí po vysokých stromech a horách vyspravíte. A běda vám! Najdu mi na jediném. Jedinou poskvrnku. Odpusťte, ale oni za nic nemůžou, vznešenej pane. Neptal jsem se tě. Já vím, za všecko můžu já. Ale... Přišel jsem k vám nahoru, abych udělal radost někomu na zemi a... A abys udělal hanbu celému nebi. Pomaloval si nebeský oblak a pustil si ho z oblačného štítu po obloze na očích celé země, aby se nám smála. Ale to ne, pane.
Co takovej jeden pokreslený obláček, říkal jsem si. Přeletí a je pryč, nikdo si ho ani nevšimne. Ale Adélka se sem kouká každý den od rána do večera. A ta ho možná uvidí. Takže teď poslouchej. Tady ten pomalovaný oblak. Budeš teď dennodenně od rána do večera prát, dokud nebude jako padlý sníh. Až se ti to povede, můžeš si jít zase po svých, kam se ti jen zachce. Ale zbude-li na něm jeden jediný stín té červeně, zůstaneš tady službou třeba až na dosmrti. A kdybys chtěl náhodou utíkat z mládenče, věz, že nadarmo, na zem se bez mého svolení stejně nedostane. Nebojte se, pane, já utíkat nebudu. Co jsem zkazil, to napravím. I kdybych Adélku třeba už nikdy neviděl. Kdo na zemi pánem, v horách v kleče chodí. Kdo na zemi křičel, v horách tratí hlas. K bělostnému nebi vedou dlouhé schody. Lidské trápení tu mrakům na pospas. Hoře. Opravdu. Tak to jsem ráda. Já už se bála, že sem nikdy nedojdu. Ale není tu moc vidět. Odeď. Taky sem nikdo nechodí. Sofra porce. Víte, já nemám ani žádnou hádanku. Prosím vás, pomozte mi nějak. Já jsem takovouhle mlhu nikdy v životě neviděla. Nejsem tvůj sluha. A na pomáhání tady taky nejsem. Tuhle hádanku znáš? Když jde do lesa, hledí z lesa. Když jde z lesa, hledí do lesa. A? Co říkáte? Když do lesa, hledí z lesa. A když z lesa? No to je jednoduché. Máte ji přece na rameni. Jo. Pane bože. Co pak? Bolí oči, viď? Vždyť ty se celá chvěješ. Jsi unavená, viď? Pojď. Tak. Vypiješ trochu bylinek, odpočineš si. Děkuji vám. No. Ale zhasněte, prosím vás, ty velké lampy. Nemohu se do nich ani podívat. To nejsou lampy. To jsou čistotné duhové barvy. Přivři oči, za chvilku si zvykneš. Vy jste duha, vidíte? Já se na vás dívala po dešti celé hodiny. Já vím. Ty jsi ta panenka, kvůli které potrestali toho hezkého mládence.
potrestali. A kdo? Pán větrů, pán bouří a mračen a nebetičných hor. Kvůli tomu pomalovanému oblaku, který tě tak potěšil. Vy to víte. Tady to ví kde kdo. Nebeské pradleny nad Adamem lomí rukama a větrní mládenci se mu posmívají v jednom kuse. Oni ho uvěznili. Půjdu za ním, pomůžu mu. Když chceš, jdi, ale napřed si odpočiň. A čím to krásné písmeno na oblak vymaloval, nevíte? Jak pak bych nevěděla? Vždyť jsem ho tou barvičkou sama podarovala. Vy? Tedy víte, jak ji z oblaku vyprat? Vím, ale prozradit ti to, holčičko, nesmím. Takže pro něj žádné pomoci není. Ale je. A je to dokonce v moci lidí, kteří umějí mít rádi. Ale já ho asi mám ráda, babičko. Tak to je dobře. Pro pána, podívej ty tvoje knížecí botičky, vždyť tě máš celý promáčený. Pojď, musíš se najíst, vyspat. A dám ti opánky na nebeskou cestu. Bude dlouhá, ale třeba budeš mít štěstí. Sníh a kroupy hvízdala. Vždyť to je holka. No a i kdyby to byla mořská labuť, tak do nebe nesmí. Ale je krásná, podívej. Tvář má jako z cukrovýho oblaku. Ale sotva plete nohama. Ta se nedoškrábe ani na první schod. Už nemůžu. Musím si někde. Ne. Adame. Duha říkala. Přídové schody. Co jsem říkal? Pudinka, podívej, jak tvrdě usnula. Hence, prosím tě, nerozbreč. Vždyť je to ženská a ty strkají nos do všeho. Tahle by určitě nejraději přímo do nebíčka. Hrom a blesky, co křičíš? Chceš jí probudit? Ona má opánky k nebeskému chození. To určitě duha. Co ještě nikdy nestalo, to znamená, že je pod její ochranou. A hezká je jako z jiní. Jako ze stříbrný přeháňky. Ty myslíš, pán je na druhém konci světa? Hvízdale, ty by ses mohl koukat na takovou holku, jak je nešťastná. Podívej, má opánky duhový paní? Má opánky duhové paní. No tak vidíš, ta nám určitě neobrátí nebe vzhůru nohama. Nebe jako z cukru, až tě oči bolí. Zem, jak by se všeru kam si propadla. Tam ty bílé skály, jak svatební stoly. Tam ty modré tůně, jak dvě zrcadla. Kde to jsem? Duha říkala, stačí vylézt po křídových schodech. A budeš v nebi. Ale všechno se to se mnou točí. A je to jako sen. Adame. Nikdo tu není. Všechno jako by plakalo. A nohy mám jak z kamene. Určitě je to ona. Kde by se tu vzala?
knížecí dceruška. Volala Adama, co pak si neslyšela? Je tu někdo? Já hledám Adama. A co mu chceš? Dřel se tu celou noc a teď utíkal s modrými mraky na oblačný štít. A všecko kvůli tobě. Já vím. To kvůli tobě tady přes den pracuje. A v noci pere ten tvůj pokažený oblak. Sotva, že spí. Udělal ti radost, viď? Udělal. A kvůli tobě tady bude Adam sloužit do smrti. Ale to ne. Slečna komteska se na světě nudila. A taky někdo musel rozveselit. Někdo jí musel udělat pomyšlení. Musím Adamovi nějak pomoci. Tak pomáhej. Můžeš začít třeba hned? Ty budeš určitě s kartáčem jedna ruka. Ale s pískem to neskoušej. A s drobným kamením taky ne. Poškrábaly by se ti ručičky. Nemá tu co pohledat. Ale přišla přece osvobodit Adama. A ten si to snad zaslouží. Ta toho tak zachrání. V oblacích jak v peří spíš a prostřed nebe přou se boží stromy, kdo z nich nejvyšší. Ale voda v tůních křišťálově zebe, darmo zaříkat ji voda neslyší. Adélko! Zlobíš se na mě? Já? Proč? Sám jsem si to přece vymyslel. A bylo to krásné. Všechno na nebi stálo. A ten oblak letěl, jak by se bál, že se mu ztratí zem. A když jsem zahledla to naše písmeno, celé to nebe, jak by bylo moje. Děkuji, Adame. Ty jsi mě uzdravil. Já tě mám za to... Vždyť jsem ti to slíbil. Jenomže kvůli mě už nesmíš naspátek. A já tam taky nechci. To ani nejde. Kdyby tě viděl pán všech povětří a hor, tak... Obláčku. A z radosti je jenom žalost. Pojď někde, tě tu schovám. Třeba do Červánkovy jeskyně. Už je skoro den. Za chvilku tu budou pradleny. Ne. Už mě stejně viděli. Já jsem teď tady, abych prala ten oblak místo tebe. Adélko, to je všecko marný. Musím za duhou. Ta jediná ví, jak se barvy zbavit. Duha to ví, ale neřekne. Nesmí to říct. To musíme my sami. Je krásná, jako by od ní chytala i voda, celý svět. Dobře, že jsem šel. Tohle bych na zemi nikdy neuviděl. Odpust mi, Adame. Prosím tě, odpust mi. Já to takhle nechtěla. Byla jsem hloupá. Byla jsem zlá. Adélko. Ty pláčeš? Ano. Ale že ty jsi ještě nikdy neplakala.
Podívejte. Oblak je zase jako sníh. To ty její slzy. Jak se rozplakala, tak se ta červená barvička úplně vytratila. A oblak celý zběl. Adame. Tatínku, stal se zázrak, podívej. Jaký pak zázrak, Sněženko? To tady Adam jenom napravil svou vinu. Ano, pane. Ale není to mou zásluhou. Či ti snad pomohli mé dcery? Ne, pane. Pomohla mi ta, pro kterou jsem oblak pomaloval. Pak je to dobře. Směla tak vinu svou i tvou. Děkuji, pane. Mně neděkuji. To jsem byl já, kdo na tebe uvalil trest za bezmeznou otcovu píchu. Trest, pane? Tvůj otec nevěřil na zákony nebe a země. Věřil jen ve svou moc. A proto chtěl postavit věž, která by byla vyšší než sama duhová hora. No jo, ta troska věže je za parkem. Ano. Můj blesk ji navěky poznamenal. A poznamenal i tu, která byla knížeti ze všech lidí nejblíž. Dobře, že si té věčné tísně zbavil. Jste oba volní. Jděte. Děkuju, pane. Ale pospíchat nemusíš. Pro pozemšťany, jako jste vy, jsou nebeské hory vždycky do kořán. A z nebe na zem je to vždycky z kopce. Obzor couval. Mraky v bílém hloučku stály prostřed nebe, jako zakleté. Bylo slyšet vítr. Zpíval potichoučku, že prý láska zmůže kdeco na světě. Thank you.
Ve jménu krále Skazislava všechny děti mužského pohlaví musí být odevzdány na výchovu a přípravu do služby královské armádě. Kdo neodevzdá syna do služeb armády našeho veličenstva, bude přísně potrestán. Ve jménu krále Skazislava. Vydrž, synáčku. Vydrž. V království krále Zorana ti nikdo neublíží. Nikdo ti neublíží. Vrátím se pro tebe. Vrátím. Spínkej. No. Vidím ji, tam je. Už je za hranicemi. Jdeme, jdeme. Tak rychle. Jeďte. Uj, slyšíš? Kam jsi ukryla syna? Já nemám syna. Nikdo se nebude vzpírat rozkazu krále Skazislava. Puste mě, prosím. Tak to neřekneš? Porozhlédni se, kde je to děcko. Věď! Veličenstvo, musím vám říci, že váš nebohý otec by vám tohle nikdy nedovolil a mě přikázal, abych na vás dával pozor. Podívej se, jaká je to krása. Je to krása, ale... Pozor! Děkuji, veličenstvo, děkuji. Celý září? Prý je zamilovaný. Která to asi je? To nikdo neví. Snad bude hodná jako on. Jak prosím? Snad bude hodná jako on. Já bych chtěl mít vaše starosti. Šup, šup. Tak jak to jde? Krásně nám to kvete. Krásně. Pojď, odpočiň si. Děkuji, veličenstvo. Co je s nimi? Tohle kvítka pokvětou až za týden. Aha.
Co je? Co je? Hm? Deset, 12, 13, 14, 15. A 18 zahradníků. A proč jich máme tolik? Zase sníš o lidech, duhová pano. Vítám tě, otče. Jistě jsi po cestě unavený. To lidé mě unavili. O čem to mluvíš? Proč lidé? Nestarají se o mé prameny, nic jim není svaté. Když mě vidí na obloze, usmívají se. Z té výšky, co se díváš na svět, nemůžeš vědět všechnu tu zlobu, které jsou lidé schopni. Ne, myslím, že nemáš pravdu. Lidé nejsou takoví, jak říkáš. Opravdu? Jaké je maličké? Jak jsi k němu přišel? Našel jsem je pohozené nedaleko malého pramena. V království krále Zorana. U studny v jeho zahradě, už tě nechci vidět. Co chce? Já nevím. Nepláč. Ne tak, stiš se. Hlas má silný jako horský pramen, slušelo by mu jméno Pramko. A co s ním bude? Nechám si ho. Naučím ho plnit bouřková mračna a přikládat do kotlů pod teplými prameny. A až vyroste, bude se chtít vrátit k lidem. To nedovolím. Nikdy se nesmí dozvědět, že je synem člověka, rozumíš? Mhm. Sousední král Skazislav opět shromažďuje velkou armádu. Dokonce dal příkaz odebrat svým podaným i ty nejmenší chlapce. I my přece máme armádu. To máme, máme. Armádu zahradníků. Veličenstvo. Ano? Lidé nechtějí žít v zemi krále Skazislava. Utíkají odtamtud a shromažďují se na našich hranicích. Tak je musíme otevřít. Otevřít hranice, veličenstvo, to by bylo... Jsi na tahu. Co jsem, prosím? Jsi na tahu. Á, jsem na tahu. Mám černé. Ano. Otevřít hranice. To je... Tohle je zlé. Otevři mi ty dveře, nebo dostaneš jim zamknout. Ale hned. Ani stráže mi nezabrání, abych přinesla včas mladému pánovi teplou večeři. Tak. A ty bys měl také myslet na to, že je čas na práci a čas na odpočinek a ne pořád jen úřadovat. Ty tuším, zapomínáš, že náš mladý pán už je král. A už dávno nepotřebuje žádnou chůvu.
Oh, ale ani takového rádce s takovým rozumem, jako máš ty. Slyšel jste to, veličenstvo? Moje rady jsou v pořádku, ale tvůj nabroušený jazyk. No tak, moji milí, děkuji vám oběma, že se o mě tak dojemně a s láskou staráte, ale teď bych rád zůstal chvíli sám. Samozřejmě, vaše veličenstvo, já už jsem vlastně na odchodu. No, a já jsem tu vlastně ani nebyla. Ty perníčky, to jsou ty, které máte v poslední době tak rád. Děkuji. Tak to s tím rádcem si musíme vyjasnit, moje zlatá, to není jen tak. Já, že jsem zlatá, pro tebe není. Zorane. Dnes v noci tam nepůjdeš, duchová pano. Už jsem řekl. Děkujeme, vaše veličenstvo. Děkujeme. Dej to sem. Co vás přivádí před tvář nejjasnějšího krále Zorana? Přicházíme s prosbou. Dovolte nám žít ve vaší zemi. Je vás příliš mnoho uprchlíků ze země krále Skazislava. Pane, jestli se budeme muset vrátit, přijdeme o našeho jediného syna a možná i o život. Veličenstvo, jak rozhodnete? Těch uprchlíků je příliš mnoho. Co když jsou mezi nimi i nepoctiví lidé? Takoví se najdou vždy a všude. Mohou ohrozit království. S takovými si vždy poradíme, milí rádce. Vítejte v našem království. Děkujeme vám, čestě. Děkujeme. Co je nového? Král prý je vážně nemocný. Kdo ti to řekl? Jeho chůva. Prší a prší, to nám ještě scházelo. To je pravda. Až přestane pršet, tak se určitě uzdraví. Zapotřebí vysedávat na dešti. Ale ne, tomu ty nerozumíš. Už to trvá 3 dny. Měli bychom zavolat lékaře. Tady lékař nepomůže. Můj pane, veličenstvo. Jdi spát. Já se o něj postarám.
Tak přece si přišla. Už jsem se nemohla dál dívat na to, jak se trápíš. Ty jsi mě po celou dobu viděla. Počkej chvíli. Všechno v mém životě si změnila. Jsi člověk, na kterého musím stále myslet. Ale já nejsem... Kdo jsi? Jsem vládce pramenu. Musíš se vrátit, dceruško. Ne, prosím tě. Prosím tě, neopouštěj mě. Staň se mojí ženou. Nemůžeš mít za ženu duhu, králi, patří všem. Duhu? Musím se vrátit. Zahynu žalem. Od žalu lidé neumírají. Trápí se jen kvůli sobě. Chcete mít všechno a nic si nedokážete odříct si. Nevěř tomu. Nevěř. Kvůli tobě se zřeknu čehokoliv. Dám ti všechno, co budeš chtít. Potřebuju jenom vodu. Vody je dost? Duhová pana musí pít mnohem víc než lidé, jinak se rozplyne. Rozplyne. Já nedovolím, aby se ti něco stalo. Zůstanu s ním. Budeš toho hořce litovat, duhová pano. Podzemní vody vydrží jen rok. Tento pramen v mém království patří jenom tobě. V něm bude vždycky vody dost. Hehehehe.
No neví ani mráček. Jak nezaprší, nevím, nevím. Radši nestráš. Pořádně to zalí. Už nepršelo, ani nepamatuju. Se mu líbíš? Kolik vody jsi vytáhla? Já nevím. Vždyť je skoro prázdné. Opravdu? Tak co, moje milá? Usměj se na mě, Rosenko. Usměj se na tátu. Je v pořádku. Je krásná. No, to stačí. Další. Tak málo. Další. To je poslední. To stačí, další. Mají žízeň. No, jeď. Je! Hop. Řekl jsem, stačí. Další. Vrať nám vodu, slyšíš? Vrať nám vodu! Slyšíš? Vrať nám vodu! Vládce pramenů! Slyšíš? Potřebujeme vodu! Máme velkou žízeň! Musíme pro vodu do sousedního království. Nám
Bez vody nemůžeme dlouho žít. Co budeme dělat? Musí se přece něco stát. Tak, je čas vykoupat naši princezničku. Ale... Nebojte se, nikomu nebude chybět. Sama jsem ji nazbírala. Raní rosičku pro naši Rosenku. No pojď sem, pojď. Ale obarvit ji už musíte sama. Ty moje nobši. Zítra to bude rok, co jsem k vám přišla. Ale moc štěstí jsem vám nepřinesla. Co to říkáte, naše paní? My vás přece máme rádi, že Rosenko? V duhové vodě se koupe jenom naše princeznička. Vaše milosti, jste nějaká bledá. Měla byste se napít. No. Pojď, ty moje. No. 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 Jdu připravit kolíbku. Hm? Zapomeň na mě. Vládce pramenů. Otče! Ještě se ani rok s rokem nesešel a ty mě voláš? Už se ti u lidí nelíbí? Právě naopak. Tak proč jsi mě volala? Lidé v tomto království se kvůli mně už dost natrápili. Vrátím vodu, otče. Prosím. Dobře. Dám lidem v tomto království vodu, když se vrátíš na oblohu. Jsi duha. Tvojí povinností je sloužit všem. A co bude s mojí dcerou? Nezůstane opuštěná, postarají se o ní. Nemůžu ji tu nechat. Nemůžu. Pak tedy všichni zahynete. Otrestej mě, vládce pramenů. Otrestej mě, slyšíš? Zorane. Jim nesmíš ublížit. Zorane. Neodcházej. Zorane, mého otce nic neobměkčí. A co Rosenka? S tebou zůstane člověkem. Thank you.
A teď konej to, co je tvojí povinností. Rosenko, no, nech toho, umáčíš si ručičky. To je vodička. Hup. Rosenko! Pojď ke mně. Hop. Tačínko! Už můžeš. Dáreček pro tebe. Saše! No běž. A ta duha je taky pro mě. Otče, moje dcera má dnes narozeniny. Dovol mi, abych ji mohla obejmout. Už pátý rok mě o to žádáš. A pátý rok ti říkám ne. Otče, duhové barvy už jí nestačí. Potřebuje mě, trápím se pro ní. Ty a trápit se? Co je to trápit se? Když je někdo smutný. Už to víckrát neříkej, pramko. V naší říši není nikdo smutný. Máš toho hodně. Přestáň. Odkud to máte? Nepřekážej, jdi si hrát jinam. To je pěkné. Kolik je to květů? Tak už po. Na co to je? Mě už to nebaví. To je škoda. Přidej tam ještě. To je přece náš král. Ano, už zase pronásledoval déšť. Cože, déšť? No, tam, kde je déšť, tam je i duha. A on už léta doufá, že ji dostane zpátky na zem. Asi se to panu králi zase nepodařilo. Je to hodný král. A či je král? Král je to hodný, ale otec? Je to ta nejrozmazlenější princezna v okolí. Vždyť je to sirota. Pěkná sirota. Jen se podívejte na ta pážata. Jsou celá umořená trháním květů na její duhovou vodu. Mě už to nebaví. Mistře barvíři. Tak co? Za chvíli už nebude v kraji jediný květ. Oh.
pážata je trhají dřív, než stačí rozkvést. A duhovou vodu stejně nevyrobíme. Duhová voda. Ale vyrobíte a hned. Nebo? Princezno, děláme všechno, co je v našich silách. Princezna by potřebovala přísnější ruku, než má náš pan král. Nebo pořádného muže. Tak, tak. Vítám vás, veličenstvo. Rád tě vidím, příteli. Princezno, jak se to chová? No a co? Ať mi připraví koupel. Co se tady děje? Nic, všechno je všechno je v pořádku, veličenstvo. Au! Jenom naše Rosenka měla dnes zase špatný den. Budeš už sticha? Barvíři mají pravdu, dobrý manžel by ji přivedl na jiné myšlenky. Také už jsem na to myslel. Takže svatba? Duhová voda. Tahle břečka? Princezno, už nejste malá. Ale ty se ke mně pořád chováš jako k dítěti. Nesu zkaz od krále, král chce vidět princeznu. Chce, aby přišla. Co si to tam šeptáte? Tak, dužičko, pojďme, Rosenko, musíme si pospíšit. Pan král vás očekává. Pan král, půjdu, až já budu chtít. Jen počkejte, on vás váš budoucí manžel skrotí. Jaký manžel? No já nic nevím, jenomže vás pan král už očekává. A chci svoje žluté šaty. No, co je? Rosenka. Volal jsi mě, tatínku? Ano. Už je ti 16 let, dceruško, a to je nejvyšší čas pomýšlet na vdavky. Jak myslíš, tatínku? Ale mám podmínku. Jakou? Provdám se za toho, kdo mi přinese duhovou vodu? Mat! Na vědomo se dává, kdo přinese duhovou vodu jediné dceři krále Zorana, princezně Rosence, může se ucházet o její ruku. Kdo přinese duhovou vodu princezně Rosence, získá její ruku. Co stojíte? Běžte pryč, jdeme. Co si to dovolujete? Rosenko. Rosenko. Král Zoran s princeznou Rosenkou.
rytíř Arguntus ze Stříbrného království. Jsem Arguntus, nejodvážnější princ ze Stříbrné země. Ano, celá naše země je stříbrná. V potocích a řekách teče stříbrná voda. A vy je pijete. Jak jste to uhodla, nejjasnější princezno? Protože ti po ní vypadaly všechny stříbrné vlasy. Děkujeme ti, stateční rytíři, že si vážil tak dalekou cestu. Ale moje dcera chtěla duhovou a ne stříbrnou vodu. Tuto podmínku si nesplnil. Proto odjeď v míru. Tomáš. Princ Aurus ze Zlatého království. No ne. Jsem princ Aurus a přinesl jsem ti... Zlatou vodu. Jak to víš? Tvůj nos mi to prozradil. Podmínkou ale byla duhová voda. Vaše království je určitě překrásné, ale duhovou vodu tam zřejmě nemáte. I tobě děkuji za návštěvu. Audience skončila. Brámko, než se vrátím, nezapomeň naplnit bouřková mračna. Ano. Princezno, máte se vrátit. Předevčírem tu byli čtyři, včera dva a dnes ani jeden. Zaslouží si to. Nejste ale hloupý. Co, ty lituješ? Jestli nepřinesou duhovou vodu, úplně nás tady umoří. Té protivy rozmazlené se ještě dlouho nezbavím. Hej, vraťte mi to! To tak! Je pořádně rozmazlené. Sníš o lidech, Bramko? Myslel jsem si, že je to otec. Nemá rád, když práce stojí.
Neboj se, já mu to neprozradím. Pomohu ti. Tady to chyť. Ty určitě víš, kdo je to děvče. Líbí se ti? Dnes je nějaká smutná. Tak ty jsi ji pozoroval už i předtím. Tedy! To byla pořádná bouřka. To je ale díra. A proč je smutná? Stýská se jí po matce. Ukáž, udělám to. Ne, ne, nech to. Nikdy mi přímo neodpovíte na moje otázky. Všechny ostré předměty mi berete z rukou a na zem se můžu podívat sotva jen jedním okem. Abys věděla, já za ní půjdu. Ty? A jak? Můj duhový závoj už na zem nedosáhne. Už vím. Takhle. Ty bys opravdu šel? Tak počkej. Dones jí moji duhovou vodu. Pomůže ti splnit tvoje přání. Kde je Pramko? Pramko? Ty, kdo jsi? Co tu chceš? Mám zavolat stráže? Nějak divně tu vítáte hosty. Hosty? A kdo tě sem pozval? Počkej. Něco jsem ti přinesl. Duhovou vodu. Aha, takže ty jsi nový nápadník? Nápadník? Co je to nápadník? Chceš si tropit žerty z princezny? Ty jsi princezna. A kdo jsi ty? Pramko. Pramko. A co tu chceš? Chtěl jsem ti dát duhovou vodu. Kde bys vzal duhovou vodu? No dobře, ukaž. Ne, rozmyslel jsem si to. Bytost, která si neváží čisté vody, by se měla stát ženou mého syna? Dej mi. Tak slyšíš? Ty mi lžeš. Vždyť je to jen obyčejná voda. To mě mrzí, ale právě ta nejlíp uhasí žízeň. I kdyby se každá kapka proměnila v perlu, nikdy v životě bych se jí nenapila. Co to je? Ah!
Veličenstvo! Rosenka! Zklamal jsi mě, synku. Odpusť mi to, otče. Chtěl jsem jenom pomoct. Pohrdla si obyčejnou vodou a za to zaplatíš. Od této chvíle se každá kapka vody, které se dotkneš, promění v perlu. Rosenka zemře žízní. Ušetří. Ušetří. Zruš kletbu! Otče! Zruš kletbu, vládce pramenu! Zruš kletbu, prosím! Špatně si vychoval svou dceru. Zruš kletbu, otče! Jinak ti to neodpustí ani tvoje dcera duha. Ty znáš duhovou královnu? No dobrá. Když dokáže tvoje dcera naplnit tuto číši vodou a přinést mi ji, moje kletba se zruší. Do tvé říše ještě nikdo nenašel cestu. Já ji tam zavedu. Dobře, pramko. Ale když se z té číše napiješ dřív, než mi ji vrátí, zemře. Tak moje maminka je duha. Je nejvyšší čas vyrazit. Nerozkazuj mi! Rosenko. Rosenka bez vody dlouho nevydrží. Jen aby si ty vydržel. Princezno. Zvládnu to i bez něho. Ani to nebylo tak těžké. Ať vám přinese štěstí. Tak pojďme. Přidej. Nebo už nemůžeš? Pomalu dál dojdeš. Čím dřív ukážu tomu protivnému starci, že mu nesedá. Podívej se. Co teď budeme dělat? Neboj se. Za chvíli ji naplníme. Pojď. Pojď. No pojď. Tak kde máš tu vodu? Podívej.
Neboj se. Najdeme jiný. Pojď. Pojď, zahoď je. Dárek pro maminku. Jaká je moje maminka? Krásná. Hodně se jí podobáš. A ty? Komu jsi podobný ty? Otci nebo matce? Já? Otci. Matku nemám. Každý člověk má matku. Já přece nejsem člověk. Promiň, ještě jsem si na to nezvykla. Pramko? Co bude, když zítra nenajdeš vodu a já nenaplním číši? Určitě ji naplníš. Ranní rosa nám pomůže. Ještě ti je zima? Nemáš hlad? Jenom žízeň. Spí. Zaspali jsme. Co? Pojď, zaspali jsme. Rychle. Číši. Podívej. Je jí stále málo. Nedokážu to. Dokážeš. Jak? Možná, že ji naplníš u velkého vodopádu. Pojď. Pozor.
počkej. Já už nemůžu. Vydrž. Vydrž. Podívej. Kdo ví, jestli je to skutečná voda? Ta nejskutečnější. Věř mi, ten vodopád moc dobře znám. Dokázala jsem to. Pramko, podívej. Dokázala jsem to. Volám tě, vládce pramenu. Kde jsi? Přinesla jsem ti číši a chci se napít. Přinesla jsem ti číši a chci se napít. Napít. Pít. Nedělej to. Víš, co se stane, když se napije první on? Nemůžu ho nechat zemřít. Pramko. Otče. Rosenko. Rosenko. Jak jsi jen mohl? Varoval jsem ji. Jsi spokojený? Odpusť mi. Nevěřil jsem, že je lidská láska silnější než smrt. Tak ji zachráň. Zachránila by ji voda, co přinesla. Stačila by jediná kapka, které by se dotkla. Jediná kapka. Perla! Perla! Byla pro tebe od tvé dcery. Ta perla je kapka vody, které se Rosenka dotkla. Stačí, když ji znovu proměníš. To nejde. Ale proč? Perly se promění ve vodu jen v rukou toho, kdo má lidské srdce.
Musíš mu to říct. Ty jsi člověk, Pramko. Já? Ty jediný to můžeš udělat. Maminko. Rosenku. Rosenku. Jste volný. Rosenko. Opravdu na mě čeká. Je. A na svatbu vás zveme všechny. Rosenko. Českém znění Pavlína Ptáčková, Jiří Zahajský, Igor Ondříček, Klára Šumanová, Saša Rašilov, Miloš Hlavica, Dana Hlaváčová a další. Střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, vedoucí produkce Otakar Svoboda. Zvuk Zdeněk Dušek, překlad Irena Šlapáková, dialogy a režie Zuzana Zemanová. Připravila tvůrčí skupina Dušana Kukala, Česká televize 2000.